Hezký dobrý den, dámy a pánové. Děkujeme, že jste přišli na tuto tiskovou konferenci, která následuje před mimořádnou událostí, která možná nemá za dobu existence krajských zastupitelstev v České republice vůbec obdoby. Bezprecedentním způsobem byl z funkce vlastně odejít hejtman, kterého podpořili komunisté a sociální demokraté kdysi do funkce, s tím, že občanští demokraté se s nelibostí a s velkou neradostí dívají na tu situaci, neboť to, k čemu dochází, je především fakt, že nevinní lidé odnáší kauzu sociálních demokratů a komunistů tím, že nejsou ve Středočeském kraji čerpány evropské peníze, které přinášejí pracovní příležitosti, přinášejí nové projekty do středních Čech a pro nás je to situace nepřijatelná, nikdy se toto v minulosti nestalo a jsme připraveni v řadě věcí býti konstruktivními. Náš přístup k celé věci. My neumíme být konstruktivní v tom, aby jsme vybírali mezi komunisty a sociálními demokraty jako koaličními partnery, kdo má býti členem regionální rady či krajské rady. My jsme přesvědčeni jako Občanská demokratická strana, že odpovědnost nese celá krajská rada, včetně komunistů, za to, co se ve středních Čechách stalo. Jsme tudíž v očekávání, že sami sociální demokraté a komunisté budou mít sebereflexi a náš návrh na odvolání krajské rady podpoří. Věřím, že dokážou mezi svými najít někoho, za koho budou ochotni se sami postavit. My v okamžiku, kdy se postaví otevřeně k odvolání, jsme připraveni konstruktivně jednat o tématech, která občanské demokraty zajímají. A tím je především situace v kraji, která se týká dopravní obslužnosti, situace v kraji, která se týká škol a školních zařízení, sociálních ústavů a jejich finanční řešení. My jsme přesvědčeni, že budou-li se do budoucna dělat transparentně zakázky, otevřely se výběrová řízení, jejich systém kontroly a nebude se uzavírat tak, jak to bylo za doby působení této krajské vlády, bude finančních prostředků na potřebné věci z dostatek. Proto říkáme, že jsme připraveni býti konstruktivní v otevření se veřejnosti, ve výběru například ředitelů středních škol, neboť jsme přesvědčeni, že mají zůstat ti kvalitní ve funkcích a odejít pouze ti nekvalitní, ale naše hluboké přesvědčení, že se teď na poslední chvíli vybírají noví ředitelé škol nikoliv podle jejich kvality, ale spíše podle, řeknu, politických funkcí, případně politické orientace. To je věc, která zase nemůže vést k ničemu dobrému, povede ke korupcím, k něčemu, co my si sami nepřejeme. Mí kolegové okomentují naše návrhy, které dnes budeme konkrétně na jednání krajského zastupitelstva navrhovat. Dobrý den, já velice stručně. V podstatě se toto zastupitelstvo koná o personálních věcech, aspoň podle vyhlášení současné kandidátky na hejtmana. S ohledem na to i my jsme připravili řadu návrhů, pokud se týká o personálie. Jedná se v podstatě asi o 8 návrhů. Vesměs se jedná o odvolání lidí, kteří jsou zodpovědní za jednotlivé činnosti a samozřejmě o radu jako celek. V prvé fázi chceme radu vyzvat, aby uznala chyby a zodpovědnost za aktivity, které se zde konaly a odstoupila. Pokud k tomu nedojde, tak navrhujeme odvolání rady jako celku. Část radních tvrdí, že trpně snášela v podstatě návrhy bývalého hejtmana a část radních i z titulu svých rezortních zodpovědností zodpovídá za
situaci, která zde na kraji vznikla. Čili rada jako celek a samozřejmě ta vina není jenom na radních, ale na všech zastupitelích koalice, kteří buď to pod vlivem podepsaných směnek, nebo pod vlivem zbožňování bývalého hejtmana, nebo pod vlivem zaplacené předsedkyně klubu komunistů podporovali veškeré kroky hejtmana a částečně i hájili. Čili k tomu jsme připravili materiály a k těm by teď každý jednotlivec v podstatě, který bude předkládat, něco řekl. Takže dámy a pánové, dovolte i mě vám popřát krásný den. Mohlo by se zdát, že ODS ve středních Čechách by mohla mít radost z toho, co se děje, protože samozřejmě to můžou být politické body pro nás. Ale tomu tak v žádném případě není. A není tomu tak, protože tato kauza poškodila Středočeský kraj jako takový, poškodila všechny občany ve Středočeském kraji a poškodila i obce a města ve Středočeském kraji. A není to selhání jedince, tedy bývalého hejtmana Davida Ratha, ale je to selhání celého systému. Jak tady by řekli již mí předřečníci, tak v žádném případě by to sám nedokázal. Bez podpory zastupitelů za ČSSD a hlavně za podpory zastupitelů za KSČM. Paní Fialová jako předsedkyně zdravotního výboru je tím de facto tím příkladem, protože její funkce byla zřízena jako neuvolněná, jako uvolněná, omlouvám se, na základě požadavků KSČM poté, co se nedostala do poslanecké sněmovny. A jako revanš zřejmě podporovali veškeré akce, co se týče nemocnic, a tam víme, že ty zakázky byly předražovány, že ty zakázky nebyly v pořádku, výběrové řízení byly zmanipulovány. Proto za mě, já budu předkládat návrh na odvolání paní Fialové, na zrušení uvolněné funkce, a aby se to vrátilo tak, jak to bylo předtím, to znamená, aby ta funkce byla neuvolněná. Samozřejmě jsem pro odvolání celé rady, a to proto, protože samozřejmě ty, kteří s tím nesouhlasili, tak měli z té rady odstoupit již dávno. Děkuji. Děkuji, dobré dopoledne. Já předkládám 2 materiály, které se netýkají teda personálí, ale které se týkají faktického stavu na kraji. Tím prvním materiálem je, abychom zjistili, jaký je vůbec stav financí na Středočeském kraji. To znamená, chceme se dozvědět, kolik má kraj na účtech, jaké jsou závazky kraje, jaké jsou závazky krajem zřízených a založených organizací. Samozřejmě chceme také vědět, kolik bylo placeno různých advokátních kanceláří, poradců, PR kanceláří a podobných záležitostí. Prostě chceme vědět, jak na tom kraj je. Ten druhý materiál je ještě důležitější, ten se týká škod, které patrně vznikly Středočeskému kraji působením té zločinecké bandy, a my chceme samozřejmě vědět jednak, jak ty škody jsou pravděpodobně vysoké, za další chceme vědět i, jak ty škody budou řešeny, protože víme z tisku i vlastně z minulých případů, v okamžiku, kdy se Česká republika například pozdě přihlásila některým trestním řízením, tak nebyla připuštěna pak a musí platit draze právníky, čili my požadujeme samozřejmě, aby Rada kraje urychleně se připojila k trestnímu řízení, podala žaloby na náhradu škody, protože podle nás to, co je vidět, je jenom špička ledovce a skutečné škody jsou mnohonásobně vyšší. Pokud by ty škody byly jenom v řádu stovek milionů korun, tak se jedná o tisíce, respektive 500 až 1000 korun na každého obyvatele Středočeského kraje. Děkuji. Dobré dopoledne, dámy a pánové, i ode mě. Já bych se chtěl připojit ke kolegům. Je potřeba zmínit, že Středočeský kraj se nachází v hluboké krizi. Je to krize, kterou Středočeský kraj za svoji existenci nezažil a zřejmě ani žádný jiný kraj nezažil tuto krizi a destabilizaci. My chceme zdůraznit na tom dnešním jednání, že tato situace byla umožněna nejen kvůli Davidu Rathovi ve funkci hejtmana, ale především kvůli všem zastupitelům za sociální demokraty a komunisty, kteří Davida Ratha do funkce hejtmana zvolili, kteří ho ve funkci podrželi v okamžiku, kdy ODS navrhovala jeho odvolání po řadě kauz. Byli to komunisté a sociální demokraté, kteří hlasovali pro jeho návrhy a za celou dobu existence této koalice si nedovolili nepodpořit návrh, který David Rath navrhoval.
Komunisté za to měli především placené funkce v čele jednotlivých výborů, ať už jde o zdravotní výbor, ať už jde o finanční výbor. Klub občanských demokratů bude na dnešním jednání zastupitelstva navrhovat odvolání těchto lidí z funkcí předsedů výborů a budeme navrhovat, aby tyto funkce byly následně neplacené. Považujeme komunisty, kteří dosavadní kouze mlčí za součást tiché koalice a toho, co se děje, měli by se přihlásit k odpovědnosti za destabilizaci kraje, za předražené zakázky a vše negativní, co se v kraji dělo. Jinak znovu chci zdůraznit, že Občanská demokratická strana je následně, pokud si sociální demokraté a komunisté uvědomí, co způsobili, tak jsme připraveni konstruktivně jednat o tématech, o řešení největších problémů a krize, která ve Středočeském kraji nastala. Děkuji za pozornost. Takže i ode mě hezké dopoledne, dámy a pánové. Já předkládám návrh na odvolání pana Richarda Dolejše, což je předseda České sociální demokracie ve Středočeském kraji. Pan Richard Dolejš byl nejvěrnějším a nejužším spolupracovníkem pana doktora Ratha. Působil zde v zdánlivě bezvýznamné funkci, to znamená v komisi pro rozvoj města a obcí. My navrhujeme, aby z této komise odstoupil i jako předseda, i jako člen, a zároveň navrhujeme to, aby neparticipoval na žádné z funkcí, které souvisí se Středočeským krajem. Já myslím, že další jednání rozkryjí to, jak celá tato organizace fungovala, organizace kraje, a která vedla k těm závěrům, které nakonec vyvrcholily začením pana doktora Ratha. Dobrý den, dámy a pánové. Dalším bodem jednání, který budeme navrhovat, je odvolání předsedy finančního výboru Pavla Jetenského. Pavel Jetenský jako člen KSČM se zúčastňoval pravidelně jednání Rady Středočeského kraje. Věděl velice podrobně o tom, jakým způsobem David Rath připravuje jednotlivá výběrová řízení, a na druhou stranu měl informace jak od nás, od opozičních zastupitelů, tak i od našich zástupců ve finančním výboru. Z tohoto titulu nikdy nezakročil proti hejtmanu Davidu Rathovi, nikdy se nepostavil proti jeho rozhodnutí a své jednání ještě umocnil tím, že ho podporoval jako zastupitel Středočeského kraje svým hlasováním. Z tohoto důvodu požadujeme, aby Pavel Jetenský odstoupil z pozice, byl odvolán z pozice předsedy finančního výboru a zároveň, aby tato funkce byla nadále neuvolněná. Děkuji. To jsou zatím věci, které jsou připraveny k předložení. Ještě dneska se budeme zabývat, nebo chceme se zabývat i výběrovými řízeními do škol, kde bychom chtěli přerušit. Pardon. Trošičky vždycky po hejtmanovi bývalým a současným ministrovi mluvit je těžký. Čili to už bylo zřejmě řečeno, přesto teda se to připravuje ještě tento materiál a samozřejmě v průběhu dnešního jednání nevylučujeme další tiskovou konferenci podle průběhu zasedání zastupitelstva. Pokud máte jakékoliv dotazy na kohokoliv, tak prosím, otvírám diskuzi. Pavla z Český rozhlas regionu Střední Čechy. Dnes by se měl vybírat také nový předseda regionální rady, tedy pro ROP. Budete eventuálně navrhovat kandidáta vy jako ODS do této funkce, aby se eventuálně nějakým způsobem zprůhlednilo to příští jednání a chování ROPu? Ve Středočeském kraji vládne koalice komunistů a sociálních demokratů. A my s nikým z těchto dvou politických subjektů koaliční smlouvu nemáme, tudíž čekáme, koho navrhnou oni. Od nás není možné v tomto ohledu čekat nějaké personální návrhy. Další dotaz? Děli, prosím. Velice teda malého rozsahu, který pořádalo Sdružení Změna 2012 a byly tam nějaké krabice s vínem, které se mají doručit zástupcům kontrolního výboru za to, že nekontrolovali. Tak jestli si jednak ty krabice převezmete a jednak jestli se chcete přihlásit případně k nějaké odpovědnosti za tu kauzu pana Ratha. My
absolutně odmítáme v tomto ohledu, aby nás někdo tu snahu namočit nás do spolupráce komunistů a sociálních demokratů. Vy, nebo ti z vás, kteří jste chodili na tiskové konference a často monitorovali jednání krajského zastupitelstva, dobře víte, jak debaty probíhaly. Že často v okamžiku, kdy se koalice komunistů se socanama dostala pod tlak, tak se zvedl někdo z krajských radních a dal návrh na ukončení diskuze s tím, že komunisté a sociální demokraté odhlasovali a dál se o ničem nediskutoval. My jsme měli jednoho člena kontrolního výboru, přičemž celkový počet je 13, tuším. 11. Z toho sami si můžete udělat obrázek. Tam jsme měli 3 z 11. 3 z 11. Z toho si můžete sami udělat obrázek, v jaké míry jsme byli schopni cokoliv ovlivnit. To, že jsme zveřejňovali naše názory a že na ně nebylo reagováno, to zkrátka, my nejsme policií České republiky. Dávali jsme řadu podnětů, nejenom v této kauze, ale i v kauze mladoboleslavské nemocnice. Těch věcí, které jsme zde zvedali, byla velká spousta. Nelíbí se nám například způsob, jakým bylo naloženo s akciovou společností Mladá, kde jsme počítali ve spolupráci s obcí, kde obce měly mít akcie tak, aby ten systém byl otevřený. Protože v okamžiku, kdy se začne uzavírat, je evidentní, že dochází ke kauzám, ke kterým došlo i ve Středočeském kraji. Takže tohle zásadně odmítáme. Já ještě než dám slovo paní předsedkyně kontrolního výboru, tak naopak bych jí chtěl poděkovat za práci, kterou odváděla a za to, jakým způsobem se snažila získávat ty informace, aby kontrolní výbor mohl alespoň nějak fungovat. Bohužel ty informace jsme nedostávali, opakovaně jsme je požadovali, takže ještě jednou děkuji předsedkyni za práci, protože opravdu to nebylo jednoduché a vydržela tam po celou dobu pracovat, jak nejlépe uměla. Dámy a pánové, i já vám přeji dobré odpoledne. Musím říct, že dobré dopoledne. Musím říct, že o tom, že bych měla také obdržet nějakou krabici, jsem se tady dozvěděla od vás, takže doufám, že těch krabic mají 11. My 3 se jich zřekneme za ODS-ku, takže budou mít ještě pro případné další zastupitele za KSČM či sociální demokracii. Tiskové konference jsme dělali pravidelně celých 3,5 roku, dělali jsme tiskové zprávy, kterých máme několik desítek a všude jsme kritizovali i já z pozice předsedkyně kontrolního výboru chování, kroky a veškeré činy nejenom hejtmana, ale i jeho náměstků, jeho radních, případně i dalších ze zastupitelstva za sociální demokracii či komunistickou stranu. Já si myslím, že to jsou fakta, která hovoří. Kvalitu mé práce nechť posoudí jiní. V každém případě mám i další dokumentaci, kde jsme posílali, respektive já jako předsedkyně kontrolního výboru, na ministerstvo vnitra s žádostí o pomoc, o výklady různých zákonů. Myslím si, že skutečně posouzení kvality práce kontrolního výboru přísluší celému zastupitelstvu, přísluší to případně i voličům, kteří, když chtěli, tak určité informace si mohli potkat a poznat a vyhledat. Jestliže náměstek Chládek teď vidí vinu v kontrolním výboru, tak já mu klidně zdokumentuji veškeré mé dotazy a požadavky, které jsem měla speciálně na něj, na konkrétní informace a na které mi neodpověděl, anebo odpověděl velice vágně, takže se to rovná tomu, jako kdyby neodpověděl. Děkuji. Já si dovolím ještě doplnit. Samozřejmě, jakékoliv naše dotazy nebyly zodpovězeny, i pracovníci úřadu měli zakázáno podávat informace. Ku příkladu, pokud jde o tu protizákonnost, tak v zastupitelstvu už 1,5 roku sedí nejméně 2 členové sociální demokracie, kteří mají neslučitelnost funkcí a přesto neodstoupili a jsou dále v zastupitelstvu, čili těch věcí je veliká řada. Prosím další dotazy. Prosím. Mediafax, já bych se zeptal, představili jste celou řadu těch personálních návrhů na odvolání. Co budete dělat, když ani se ním neuspějete? Budeme dělat to, co jsme dělali doteď, v podstatě snažit se o konstruktivní opozici, dávat návrhy, které budou mít hlavu a patu, jako jsme je dávali doposud, a
nechat zodpovědnost plně samozřejmě na současném vedení, na současných lidech, kteří tam jsou. Samozřejmě jenom do voleb. Prosím, další dotaz, je nějaký? Není, takže děkuji všem za účast na naší tiskové konferenci a skutečně předpokládám, že po jistě určitě neklidném průběhu zastupitelstva bude ještě tiskovka, ale negarantuju, ale předpokládám, že ano. Děkuji, nashledanou.